V životě firmy nebo člověka občas přijdou situace, kdy je zapotřebí chránit si svá práva a domáhat se splnění nároků. Může se jednat třeba o situace, kdy vám někdo nevrátil peníze, které jste mu půjčili, o situace, kdy jste nedostali zaplacenou na fakturu za dodané zboží nebo služby, nebo například o situace, kdy vám byla způsobená škoda a ten, kdo vám ji způsobil, vám ji nyní odmítá dobrovolně uhradit. Může se jednat třeba i o případ, kdy vám byla dána výpověď ze zaměstnání, a to v rozporu se zákonem, tak, že vám nyní váš zaměstnavatel odmítá zaplatit třeba odstupné. Co v takovou chvíli dělat a jaká obrana se vám nabízí? V naší advokátní kanceláři se s kolegy setkáváme s podobnými případy prakticky každodenně. Klientům vždy doporučujeme, aby si svá práva chránili a aby své nároky uplatňovali co nejefektivněji, nejúčelněji a zároveň také co nejrychleji. Toto se týká zejména případů, kdy dosavadní snaha klienta nevedla k tomu, aby ten nárok byl dobrovolně splněn. Co v takovou chvíli dělá advokát? Advokát si ten případ právně posoudí a po té prvotní právní analýze připraví a sepíše předžalobní výzvu, kterou dává tomu povinnému ještě poslední možnost dobrovolně svoji povinnost splnit. Co taková předžalobní výzva obsahuje? Jedná se typicky o informaci o tom, že advokát převzal právní zastoupení klienta a adresátovi je tedy jasné, kdo proti němu stojí, a také to, že advokát bude ten nárok uplatňovat všemi dostupnými prostředky. Dále předžalobní výzva obsahuje právní posouzení toho případu, aby právě z popisu těch rozhodných skutečností z právního pohledu vyplynulo pro adresáta to, že pokud by ten případ byl řešen třeba před soudem, tak se jej podaří ten nárok prokázat a s velkou pravděpodobností dovést do toho, že povinnost bude stanovená třeba rozsudkem soudu. Výzva musí obsahovat samozřejmě i konkrétní výzvu k tomu, aby dlužník zaplatil finanční částku ve prospěch účtu klienta, a to ve lhůtě, která je stanovena zpravidla v řádu dnů. Co je důležité, je, že výzva musí obsahovat také poučení o negativním následku, který by byl splněn s nesplněním, a sice který spočívá v tom, že bude podána žaloba k soudu a v rámci této žaloby se klient bude domáhat zároveň i zaplacení dalších nároků, jako je typicky například úrok z prodlení, anebo náklady na vymáhání, což je typicky soudní poplatek, anebo náklady spojené s odměnou advokáta. V naší kanceláři předžalobní výzvy pro klienty připravujeme poměrně pravidelně a můžeme říci ze zkušenosti, že dobře sepsaná předžalobní výzva zvyšuje pravděpodobnost, že ke splnění toho dluhu dobrovolně dojde. Pokud si tedy nevíte rady s uplatňováním vašich nároků, tak se na nás neváhejte obrátit a na váš případ se rádi podíváme. Děkuju vám za pozornost a těším se na viděnou u některého z našich dalších videí. Líbí se vám naše videa? Nezapomeňte nás sledovat na našem YouTube kanálu, Facebooku nebo LinkedInu.